Autobus, který dnes dopoledne dorazil do autokempu v Dolcích na Trutnovsku, má místo běžného označení linky nápis samoobsluha. Jde o první pojízdnou prodejnu podniku potraviny Hradec Králové, která začala sloužit především v rekreačních oblastech Krkonoš. Smyslem jejího provozu je především posílení zásobování a zajištění náhradního prodeje u přechodně uzavřených prodejen. Mimochodem, úprava autobusu městské dopravy na pojízdnou prodejnu trvala pracovníkům pramenostavu pouhé 2 týdny. Ke koupi je v ní základní sortiment, ale i uzeniny a lahůdky. Experiment podniku potraviny Hradec Králové má tedy i takovouto podobu a dosavadní zkušenosti potvrzují, že je dalším krokem ke spokojenosti zákazníků. Dnes v Dolcích rekreanti utratili například víc jak 5 000 korun.